Takže dobrý den, zdravím vás všichni, co koukáte na naše videoinzeráty ze strany Moravacars.cz a z facebookové skupiny Auta motorky Morava a Moravacars.cz. Teďka tady máme pro vás Forestra. Jedná se o benzínovou faceovou verzi, což vidíte. Veškerý popisek budete mít v inzerátu vždycky. Já to takhle oběhnu, abyste viděli, jak to auto asi vypadá, co se týče karoserie a nějakých vat. Tady těch vat v podstatě ani nemá cenu nic hledat, tady skoro žádná není. No. Jako ani z té kosmetiky v minulosti. Každopádně tam byly spravovány ty zadní lemy, jsou spraveny v celku pěkně, šikovně. To už tak jsme to prostě dovezli. Žádný hluboký škrábanec, žádný prostě promáčkiny, jak to bývá u Forestru. Tak se mrkněte. Budete první majitel v České republice, což je pro mnoho z vás podstatná věc. Tažný máte taky napsaný. Je tam nová technická. Dajte mi novou technickou na 2 roky. Stačí akorát skočit na magistrát, na evidenčku a budete mít za 800 napsanýho krásného Forestra na sebe. Tak mrkneme se ještě do toho interiéru. Kdo by nevěděl, tak Forester Boxer 85 kW, 115 koní s redukcí v podstatě loketní opěry, rádio, nastavitelný volant, všechno kompletně v elektrice, neprocesený interiér, nepoškozený, opravdu pěkný autíčko, stále náhon 4x4 s možností redukci teda. A velice málo kilometrů na těch, no, 180 něco. Uděláme se teda ještě takhle, jsme tady v tom 188, 870. Okna, elektrika, zrcátka, elektrika, centrální zamykání, úložní prostory, spousta kapsíček a různý odkládací prostory. Tady máte páku redukce, zapalovač funguje, autorádio. Teďka je velice špatný už světlo venku, takže už to moc nevidíme, ale tak v globále, abyste viděli, Forester opravdu pěkný na pěkných pneumatikách. Jsou k tomu originál Subaru 2 klíče, žádné dodělávky, už to má krásnou čirou optiku. Pěknou chromovanou masku, zásledky Forester, fakt to vypadá šikovně. Málo kilometrů, startuje to na drec, vyjede to hrozně moc. A co se týče stavu karoserie, tak asi jeden z nejpěknějších, v podstatě 90% bych tomu dal té kasly. Vemte na to, jak je to, prosím vás, jak je to auto starý, jo, takže. A jak tomu servisní knížka, vedená až do roku 2014. To je aspoň něčemu dobrý. Pneumatiky tam jsou momentálně zimní vzorek. A ten vzorek je opravdu pěkný. Nějaká škrábaneček jenom takhle. A paučínka spíš. Lemy jsou pěkně spravený. A gumy máte opravdu solidní. Brzdy jsou dobrý. Prostor je tak u každého Forestru velkorysej. Spěry fungují, originál koberečky, máte ještě naházený Subaru vzadu, kdybyste chtěli. A je to prostorný, velice prostorný dělník a i takový rodinný autíčko. Jo, takže budete první majitelé včera. Auto je v podstatě viditelně bez koroze. Dost věcí na tom už v minulosti pospravovaných. Není to ani pokroupech, není to ani nějak promačkaný. Je to fakt pěkná modrá metalíza, tmavá. Toť asi tak vše. Jo, všecko máte na těch stránkách našich moravacars.cz. To budete chtít rezervovat, tak určitě dá se i jako z větší dálky k nám jezdí kupovat auta z dalekých Čech. Tak určitě se dá složit záloha na účet a my vám to blokneme, zarezervujeme, pak si pro to můžete dojet, nebo vám to za nějakou cenu můžeme odvést až domů. Mějte se hezky a určitě neváhat, Forester je fakt dobrý, volat 777 452 510. Forester je málo, všichni jsou vyhnitý úplně na sračku, cvaká v motorech, nefunguje to, tady toto je fakt dobrý. Zatím hezký víkend. Taky zátiší tady s tím zapadajícím sluncem. No, mějte se hezky.